tak... jako ranou, ale... Do... dva, tak ale už ho vidím. No, tak ho odplesknu. A tam taky budu běžet. Ty, napsal ti to URD, ty jo? Hm. Čím to bylo? Jednou ranou a asi. Ještě ho zarazil. Ty vole, tak kolik je tam těch mrtvol, vole. Honzo, vyfoť to potom znova a napiš, vole, to třeba o 5 minut později, ne, vole. A další mrtvoly. Head down. To jsem se objevil. Počkej, to už je třetí a my jsme tu tři, tak já spočítám lidi. Ty vole, solniční. To se zabij. Ty nebo bereš? Ale je tady 10 lidí a 6 lidí, vole, teďkon bylo v tom soboru. Ty jsi ještě poslední, Honzo, tam vole snad. Ještě jsem dopotvrdil ranou a z toho, vole. Z Mosina, jo. Z Mosina, no, ať je to jako tak, fakt komplet. Tak ty věci vyházej, no. A tam nejdu, vole. Tady to je smrdí, vole. Já tam stihnu asi dobře na ty věci ještě. Ale tohle to mě baví, ty vole. Jo, silniční faktorka. To se zabije. Jo. Těch mrtvol, ty vole. Co to měl? Mosina? Jo, měl Mosina. Jo. Já si říkám, prostě s KSKem na jednu ránu by než. Já jsem ale slyšel takový divný zvuk. Další mrtvol zmizlo. To je takový dementní, jak to mizí. Si musím nabít zbraň. Tak těm pádem zmizla ty konta moje, vole. Ty když mi už dochází náboje pomalu do pistole. To je vtipný, až tam dojdeme, to tam nebude vůbec nic. Co to musí Honza vytáhat? A nevím, a zůstanou vůbec věci, které vytáháš? Jo, ty určitě. Já tak nevím, to co se spavnuje, tak to se spavnuje, že jo, to je prostě jo, ty tam určitě zůstanou, stopro. Tak když tak tam Honza přihodí mrtvou. Což ten čurák tady zase nebyl sám, ty jo. Já, ty víš, třeba všichni patří k sobě. A tady mají všichni pušku, kurva. To je jen přilítne, vole. To je tak na hovno, proč ty mrtvoly mizí, to mohl být takový foto, ty vole. Ty vole, to je úplně nechuťárna, vole, tohleto. A je to aspoň všechno na jednom místě naházený? No na jednom místě ne, ale jsou jakoby furt na tom náměstíčku všichni. Na jen křižovatce, ne, jakoby. No. Ty vole. Tak les, potom žebříku, ať už chcete. A to musíš všechno vyházet? Jako jo. Na zem? Normálně oblečení prostě, vezmeš to oblečení a dáš se ho do baťou a hodíš ho ven. No a chcípni. Nemůže, já ho do baťou nedám, vole, protože já tam nemám místo, vole. Tak si ho dej na sebe, za sebe ho dej dolů a potom si to vem zase na sebe, co jsi měl původně. Ty vole. Co má? Musí na long range scope, tak já ho vyhodím. Jo, to vyhoď, a ten long range scope, no to je jedno, prostě to vyhoď celý, to musím zčařit. Tak a Honzovi přilítne další. Ne? Jo, tak to by bylo fakt vytrvaný. Takže long range scope jsem vzal. Tak to byl epic. Hunting backpack, ruinet. To vyhoď, když tak, já si ho vezmu, když je ruinet. Ty vole, kde tu zase jsem? Píči, vole, už to nejde nic brát, ty vole. Jasně, berezinu. Tam skoč se stavení ještě, taky rychlovka. No já ale to mám, ne, to mám celkem blízko, vole. Berezina, to je nejdál, to je dál než Solničný, víš. Solničný je blíž. Tak to tady přehazuj vidle málo. Když tak vezmeš, tak to, vole. Starý sobor je přesně na Černogorském, jo. Tady se objevíš v Černu, což je zrušený, tak tam seš nejblíž. A čím víc seš jakoby blíž k Berezinu na pobřeží, tím dál to máš. Ty konce se můžeš nejblíž spavnout, tak to je v Elektru a pak v Kamišově. Zbytek je už být. Ty vole, já to nemůžu vzít, vole, když je to runet nějaký, vole. To se nejde, no, ty runet věci už bude. Ne, jde to brát, akorát, že je to nějaký jedný. Ty vole, já jsem tam vůbec neměl chodit, ty vole, já jsem to říkal. Zase jsem si to myslel. Tak dokonalý to přece nemůže být.
tak. Jsem to tady něco vyházel. Já se ale já bych řekl, že všichni lidi, který jsme zabili, tak se možná asi úplně odpojili, což znamená, že tady je ještě jakoby 9 lidí a my 3. Jo, no, odpojili se, no. Že, takže 6 lidí tady, jakoby, že tam ještě vůbec nebyli, to je tam třeba ještě 3 přijdou. Za Honzo. Tak, válí se to tady na zemi, tam ty vole, co tam je? Taková slíkačka, penis gang. Penis gang. Koukal jsi na ukázku Narast, Filipa? Ne. Prej, to je, znáš to, ne? To je něco jako Minecraft, akorát no. Se spavneš úplně nahej, ne? Jako v DayZ-ku se tady spavnuje s Trenclem a tak tam seš, nebo s Kalhotama, co seš vlastně navodil, tak tam seš úplně nahej, ne? A tam chodí nějaký trotlové jménem Penis Gang, vole, a všichni úplně nahý. A prostě když tě potkají, ne, tak buď to prostě se slíkneš, nebo tě zastřelí. A přijímací rituál, když se slíkneš, ne, tak víš, co udělají? Vláček. To je fakt humus. Prostě vláček, tyjo. A tam je ještě nějaký, nevím, prostě, že ví co vláček a vždycky krok dopředu, krok dozadu, úplně tak, jak to vypadá dementně. A... Tady někdo je, vole, nějaký hráč, vole. Kde? Na tom staveništi, vole. Jo, tak skákej. Skáču. No ještě víc, I believe I can fly. Já jsem tam tak nadhodil 2 své mrtvoly vedle sebe, jsem se tam spavnul 2x. To vám to sem bude trvat. No ty vole, mě tak nevím. Já tekom běžím já, jako pivot elektra, aby se dalo říct. Já pořád chci. To tam kempy ne vole, třeba ti tam přijde někdo další. Nikdy nevíš Honzo, kolik kill dáš. Tak se objevím někde na normálním. Válí se vám tady fakt jako docela všechny věci ty vole, tak jako poskušel bych si ty vole. To nejde rychle. Jako je tam toho pokoko na tý zemi vole. Počkat, kde jsem se to zase objevil? No jasně, solniční. Já jsem se objevil mezi solničným a kamyšovem u těch tvých domečků. Tak jsem ještě vyházel věci na zem, ty vole. Tady ten barák, ten nikdo nevykuje. Jo, počkat, u těch třech domečků, jak je tam ta stodola? No tak já taky. Běhal jsem do kamyšova, z toho jsem to vzal dovnitř zem. Jo. Ne, z toho je to tak, tomu odsud, že je to taky celkem daleko. Ty vole, sprintujte, ty vole, jestli chcete ten loot, ty vole. No tak si myslíš, že... Válí se tady Mosin s tou green scopem, válí se tady M4. Já nevím, já už na to kašlu a běžu. Helma, maska, sekera, vole, spoustu jídla, vole. Hadry nějaký možná, nevím. No, tak... Poběžím. Tak sprintujte no, když někdo přijde, tak já se pecnu, jo. Aspoň bude o loot navíc, jo.